Takže vítám vás lidi, dámy a pánové, ano, český let's play, prvnímu kop, jsem tady s brachou, z The Dorisk a budeme nahrávat FIFA 10, úplně nejlepší hra, co jsem mohl hrát, ty vole, jako ironicky, protože fakt tu hru nesnaším, vůbec nevím, proč jsem se do toho pustil. A ty jako budeš mlčet celý den dneska, nebo co? Tak ne asi. Jsi chuj, vole. No nic, FIFA 10 jsme si vybrali proto, protože 9 je na chuja a 11 se seká. 10 je tak akorát, takže jsme si pro vás připravili takový Let's Play Cup. Ano, je to na počest Plzně, že se dostala do evropské, teda do Ligy mistrů. Jako jediný zástupce Česky, tak je to na počest Plzně, jsme vytvořili úplně stejnou skupiny jako v Lize mistrů, jo. Ještě budeme hrát za Bayern, aby to prostě mělo grady, protože pochybuju, že postoupíme. To nesmím říkat, jako. Pochybuju, že postoupíme s Viktoriou Plzeň, vole, z takové skupiny. Jo, místo, akorát jsme dali místo některých týmů, které tady nejsou, tak jsme tu dali prostě, co je. Zrychlí to. Co, jo, tak čekej. Jo, takže jsem tu dal Austriu místo, oni myslím, mají Baté Borisov, jo, to jsou různé takové, to jsem nějak vymyslel, dal jsem tam jiné týmy. Jo, jinak tady ta skupina je myslím celá, jo, některé skupiny tam jsou úplně stejné jako dopravdy. A některé jsem musel trošičku pozměnit. No nic, jdeme na to, já myslím, že bychom mohli dát třeba na jeden part, jeden zápas. A zrovna ty vole Barcelona, no hlupé, no. Jinak jsem, jsou tam soupisky normálně prostě z desítky, nějak jsem to neupravoval, akorát Plzeň jsem trošku upravil, takže jo, teďka doufám, že se na mě nebudou zlobit fanoušci Plzně, protože já zrovna nevím, jak přesně mají tam prostě sestavu, ale nějak tak, zrovna nějak takhle jsem to, jo, dal jsem tam Bystroň tam nebyl, Čech tam nebyl, kdo tam ještě nebyl, Bystroň, jo, to jsem říkal, nevím, no nějak jsem to prostě ukutil, Venkebeček tam není teďka v Plzni, ale no to je jedno. Jdeme to. To je jedno. Jdeme hrát konečně, jinak ještě mám nastavení zápasu, ne to nic. Herní nastavení vám ukážu, jak to teda budu hrát. 4 minuty na legendární, rychlost hru normální, toto. Jo, jo, ještě zvuky musím dát dolů trošku. Komentář na dva tež. Ne, tak, bude tak my jsme komentátoři, vole, ne. Tak informační prože navíc to nic. Jo, mám to tak nastavené nějak tak, no prostě ten travník je tam na piču, ale to nevadí, protože aspoň se to nebude sekat. Počkat, takže tak a dáme jim ten hovno. Venku. My budeme prostě červení. No ale dobré, ale tak dívej, oni mají, toto se bude kopat, do toho se tady bude kopat. No nic, tak dáme modré, vole. A tak, ne. Jo. Dobré, takže jdeme na to, jinak nebudeme hrát proti sobě, budeme hrát spolu, já jsem modrý, on je zelený, jako bracha. Tak jdeme na to, jdeme dostat výprask. To je masakr. Jako ne, já pochybuju, že Rajkoral bude prohánět Messi. To budeme nechávat asi, nebo co, ty ukazky. Abych to sral, vole. Tak počkej, tak zatím první tu. Jasně. Jak uděláme první zápas, jenom takový předvadět se, pak to budeme stopou, to, ten. To je furt stejné. Jinak nebudem k tomu. Já jsem se díval teďka, kdo dělal let's play na nějaký fotbal, akorát z Depa Pepa jsem viděl. Až dělal na projevo, ale on tam on to komentoval prostě jako normální komentátor. A to my dělat nebudem, jo, protože my budeme u toho kecat normálně prostě jako trenéři asi. Prostě přihrej, vole, nahrej, vole, víš co, vystřel, vole, si vychytal. No, tak hraj. Jdem na to. Tak. Nevím teďka co mluvit, no zatím asi nebudu k tomu říkat nic. To se samo podá. To přijde. Hej. Jako bez toho komentátora je to trošku suché, no, ale tak nevadí. Tak vole, kdyby do toho kecalo, vole, už dva typci plus ještě dva komentátoři, tak já myslím, že to by bylo celkem psycho. A ještě anglicky k tomu by kecalo. A tak jo, toho komentátora tam dáme trošku aspoň potom. Jo. To má grady. A tak to u příštího zápasu. Dívej, oni neví, to Barcelona vůbec neví. Dívej, úplně, ten je v prdeli. A ty nevíš, vole, hlavně, že možná. Offside. Vole, tak vidíš, že je v offside, ale hraješ mi, vole, škoda. Nebudem to nebudem nechovat, ne, toto. No, jinak já nevím, kolik to bude mít partu, jelikož ve skupině se hraje aj odvety, tak to bude asi 6 zápasů. Pochybuju, že postoupíme, takže z Plzni 6 zápasů, s Bayernem 6. A s Bayernem, pokud postoupíme, tak to jsou další zas. Minimálně 5 zápasů.
Jo. Jo, ale oni se zatím nějak v prdeli, ne, to Barcelona? Oni neví. Hej, a ten Travník, jo, vidíte sami, že to je na hovno? No, malovanka. A tak s ním já nic neudělám prostě. Já vím, že je někde nějaký patch, který to spravuje, ale já jsem to nechtěl hledat. Seru na to. Já jako moc... Furt kecáš, vole. A co jako mám říkat? No, teda, šadaku. Co nemám říkat? To ty držíš hubu, vole, úplně, tak já nevím, tak... Tak to se podá samo. Tak to je koby akci, vole, tak já mluvím, vole, a ty furt, vole, držíš hubu, ne? No tak asi, když nepustíš... Bacha, vole, je tam, no, tak... Messi, vole. Ten je úplně mimo. Ty jsi mimo, vole, tak vidíš, ne? Messi, vole, tak... Už dávat bacha, ne? Dup. No, super. Co jsem to chtěl říct, teď nevím, jsem skočil do řeči, vole. Koho? Ne, to jsem říkal až potom, vole. Jo, že moc lidí asi se na to nebude dívat, bo to je trapné. Já vždycky prostě... Super reklama. Já to, neberte to jako let's play, protože toto asi není jako let's play, ale spíš taká prdel. Ej, jsem chtěl říct, jo. A... Já vždycky nahodím jeden part, vždycky tak večer, a nikdy nehážu party, nikdy neuploaduju večer, protože, nebo v noci, protože vím, že lidi pak se na to nedívají, nebo to prostě nějak zapomenou, a, nebo něco, nevšimnou si. Takže já vždycky večer nahodím v noci nějak, vždycky ten nějaký part, je jenom ty, které to fakt zajímá, tak se pojď na to budou dívat. Pěkně, to neví úplně! No ty nevíš, vole, jsi měl střílet, a neřví, vole. No tak... Ty si chuj, vole, já to měl normálně po zemi. Ale mám se ho přehodil. Ale nepřehodil, když jsi přehodil branku možná tak. Tak ne, asi. Ale tak i branka, že jsem. No nic, no, ale každopádně remíza doma s Barcelonou by byla docela luxusní, já si myslím, že... Hrajem na remízu, ne? No my hrajem, vole, tak na, nevím, na výhru, nebo co, já nevím. My jsme mohli dávno vyhrát. Dívej, Dion neví o hlavičku, je úplně jak ten. Tě jenom řekne, že neví, vole, tak... No šupu, vole. Super. Já nevím, čím se dělají klíčky, já vůbec teďka nemám ovládání úplně nemám vůbec, nevím, přehled. Jaj! Wow, se. První lag velký. A Horvát, vole. Chtěři z ovládu, vole. Stroň. Johnny Bistroň. Hey. To je pomatené, vole. Vůbec. Šavý města. Dobré, fail. Nekecej jména, jo, proto to ještě víc posery. Počkej, já si spolu. Dívej, teď jdu tam sám úplně. A ty zase posereš, vole, ty... Dívej, ne. Nahraj mi nahoru. Jač. Ježíš, co tě zastřílíš, vole. Ale to brankář. Co brankář, to ty? Brankář, vidíš? A co s ním? Tak chytá, ne, vole. No tak... To asi vím, ale... No, a go, je tam! Je to tam, hoši! Tak ne asi. Ševinský, vole. A je to, ty vole, nad Barcelonou, no prostě maraz. No, ale na tím... Na legendární. Máme projet. Oni jsou úplně v piči, vole. Dívej, ty viděl to? Já jsem říkal, že neví. Úplně brankaře. Je tak, ale jestli postupíme, vole, z Plzni? S Bayernem ne. Tak budeme hrát za... To těch pár, to bude tak, vole, kolik? 24. No, to nechci. No tak to máš jak normální hru. Jakou hru zas? No tak já nevím. Hej, druhý gol, ne? Tak dívej se na to. Pojď nahoru. Najdu, normálně si chci teď dát gol. No však si zdal asi z rohu. Co? Však si zdal z rohu. To byla ale asistence, ty blbče. To není gol, víš? Počkej, já jsem centr... Ty zdal gol, ty debile. Hej, tak ty dáš gol Barcelonu. No, jdu se, konečně. No za chvilku poločas, tak se můžu jít aspoň napít. Beri si svoje pití, ne? Čekaj, mám svoje, vole. Mě čorkuješ. Ještě tu mám, vole, ten... To kuřecí stehno, nebo co? Ne, prso. Hej, faul. Ale tu barbecue omačku už nebudem kupovat, vole, protože... Hej, ty vole, to byla slaná jak kráva. No, ale tak mě chutnalo. Nebyla slaná, sladká, kyselá, vole. Ale ty jsi to spálil, tak asi proto byl. Ne, tak to bylo hořké ještě. No. Takže poločas 1-0 Plzeň. Vede doma nad Barcelonou, já doufám, že to takhle bude i dopravdy. Což asi ne, ale nevadí, no. Taky stava se, no, jsem tam, že nějaký
slabší tým překvapí silnějšího, ale zrovna myslím, v našem poradí to je trošičku hodně divné, protože tu Barcelonu přehráváme úplně šíleně. A ještě pojď. No, no tak jako vidíte, to jsou souhry prostě. Ještě jednou opakuju, já jsem modrá šipečka a The Dorisky je zelená šipečka. Ne, vůbec. Pujol. Já jsem to věděl, že to bude nakrátko, proč tam nešel? Myslím si, že tam budeš ty. Souhra. Nevadí. Nevíš, kde mám mobil? Vůbec tak vole, někde v píči. No tak ne, tak baterka, no. Co s ní? Nevíte. Co tam mluvíš, vole? Ty jsi nahrával, ne? A počul jsi můj mobil, a kde je? Já nevím, kde je tvůj mobil, vole, to mám vědět asi. Já už ho nemůžu najít týden. Já nevím, kde je. Fakt, ale. To já ho teď hledám, protože nemůžu to... nahrávat. Tak se prozvoní, ne asi, vole. Aha, když je baterka v piči, to bych tam musel mít budík, aby mi to zazvonilo, ne asi. Cože? No. Když je vybitý, tak ti může zvonit budík. Normálně mi zbudí budík, když je vybitý. Vybitý budík, vole. Vybitý budík mě zbudí. No, tak offside akci. Offside. Jak ale ruka. Dívej, oni neví, Henry ho ustřídají, oni jsou Henry? V piči. Bojan. Henry. Já teď si vystřelím, ne? Ne, to si ty. Počkej, jak se to střílelo po té zemi? Já to tam úplně šupnu, vole, a ty... Šupnu. A mrdlo tam! Ty no, vole. Tam... Mrdlo z toho akorát Viktor, Viktor to chytil, Viktor Valdés, Vicky. Vicky to chytil. Wikipedia Valdés. Vicky to vychytal. Je to, ty vole, na to se nikdo nebude dívat, vole, to bude mít tak 20 sledovanost. 20 sledovanost a vždycky tak jeden like a 3 dislikey. A natačej, vole, Silent Hill. Tak ne. Počkej, jak ti to napsal, udělej silent, ne, hoď mi Skype. Hoď mi Skype, super, dej to na flešku, hoď to po něm. Jo, dám na flešku svůj Skype a hodím ho po něm, hodím po tu flešku po něm. Hodím po něm. Bacha na toho Ibrahimoviče! Dobré, neřvi. Ty neřvi, vole, Marek Čech, tak neví vůbec co s tím balonem, tak ho vykopne. Ty vole, my fakt, vole, kecáme pičoviny, já se vůbec nesoustředím na tu hru. Střídej tam, ne něco. Co mám střídat? Tak počkej. Oni jsou všichni úplně unavení. Já ne. Já jsem v plné síle. Ture, koko, ture. Jo, kokolo. Koko, ture, vole. Koko, Margot, banany, pomí. Hej, jestli vyhrajem, tak to je trošku málo. Dobré. Hej, já zase to posérem. Dobré, od Barcelony, epic. No. Ne, dobré. Ty vole. To bylo malem. To bylo hodně špatně. Tady děláme umění. Já fakt vystřídám, protože já vůbec nevím, já jsem si nedal ani stopky, vole, nic. Tak stopky nepotřebuji. Však jsme úplně zelení. Jak? Jo, tak, no tak. Petr Žela, víš, to tak maličko tu mám, je úplně dobrý, jinak doopravdy, vole. Já nevím teďka, kdo z vás lec... Zembateho. Jaj, to jsem nechtěl, no to je jedno už. Za to nejlepší. Já nevím teďka, kdo z vás let's playerů, všechno je z Plzně, myslím, example si říkal. Mhm, pak... Hej. Marty? Ne. Já nevím, vole. Zde pop... Ne, to není spolu. Já nevím, jo, myslím, že je. No to je jedno. No každopádně to je taky na vaši počest. Nejvíce let's playerů je z Ostravy a z Plzně. Přímo. A z Prahy, vole, holky ještě. No, je Vanda a... Kdo? Tam je Big Ron, myslím. What the fuck? Počkej, to ty nevíš? Nevím. Ty nevíš? Nevím. Hej, ale měli bychom se trošku soustředit na hru teď zas. Barcelona střídá, vůbec nevím. Když oni střídali před asi 20 minutami, ale asi ty nevíš. Ne, a o šipečky střídací, na střídačku tam mají asi proč, vole. Barcelona střídá. No, ale ty jsi řekl, že už střídali. Ne, já říkám, Barcelona chce střídat. No, tak to no, tak to ti schvaluj. No, tak to tě uznávám. Hej. To vypadá, kdybychom hrali na easy, vole. Ty vole. Nehrajem na easy? Já jsem tam dával legendární, to tam bylo nastavené. Jsi legendární. It's gonna be legend, wait for it, there. Musíš říkat to, co já chci říct, vole. Hej, ty se nedíváš, ne, jak jsem poznal vaši matku, jsem to viděl asi 20. Ne, nedívám vůbec, vole. Ne. A kolikrát jsi to viděl? Kolikrát jsem to viděl, jsem se díval, vole, minulý rok úplně na tu furt, co mluvíš. No já se dívám na to i teď. No tak si chuj, vole, ty díly už jsou na piču. Počkej, teďka, běžte tam naběhnout, protože mám míč.
Ať jak do... Alves je, vole, dojebu. No, teď dojebal on tebe. Já jsem se tak dojebal, tak jsem ho dojebal, až vole dojebal mě. No a teď dojebe nás všechno. Ne, tak... Bacha, na Messiho. Tam na vrchu. Na, dívej se na to, ne úplně. Nebe, oni úplně neví. Oni jsou v piči. Pojď no, tam, dávej to tam, už. A opět centruj na druhou. Tak dělej krp, no nemůže být, on neumí. No tak to centruj na druhou. Nemůžeš. No a kde jsi? No na druhou úplně jsem říkal. Co tak lidi, je tu konec zápasu, vidíte sami, super, jsme vyhrali. První výhra. A možná poslední. No, spíš bych řekl, že postupujeme ze skupiny, vole, ještě to poslední. 16 minut nahráváme, 17, vole, to... Tak vole, ty jsi tam kecal a... No nic, tak ty další party, já už to ukončím, ty další party. No. Budou kratší o něco. No nic, ukončuju to, příští zápas Bayern Mnichov, Neapol. Co je, vole? A potom se podíváme... Co? Potom se podíváme na tabulky po Bayernu, protože to se odehraje první kolo tím pádem a... Nic, ukončuju to, nezdržuju. Jo, čau. Čau, příště. Indy. Indy, čau. Čau.